Tady už se mi stahuje, teda stahuje, otvírá GTA San Andreas a pustíme se do toho, se mi otvírá. Úplně rozdíl. Je moje myš. A to je moje klávesnice. A tady můžeme hrát. Ne, tady to jsem nechtěla. Ne. Ne, počkejte. Ne, ping. Uvidíme, co to je. GTA. Jak to? Vyřešte si koule. Nvidia to složila taky. A tady jdeme na San Andreas rovnou. Tady občan. Dáme new game, jako vždycky. To je nejlepší hudba. Doufám, že jste ji slyšeli, vy kokoči. Nálove. Dobré, a jdeme. Ty do piči. Tebe chci. Yes. Dobrá. Já si vyjedu tady to. To srabový auto. Já bych se chtěl mít GTA 5, ale mám mi nedovolí si ji koupit. To je blbý. Wow. Oh shit. Oh shit. Yes. Konečně jsem viděl. A co ještě osilý díl vědce, nevím. Tak už nevěru, no. Hele, schodím. Vejdu se tam, vejdu. To je dobrý. Já se musím rozjet. Jo, to je dobrý, to vyjede. Nevyjede? No, tak to bych potřeboval jako ten torno z GTA 5. Tando, dej mi ten torno! Tak to musíme rozjet. A kam vstoupím? Hej, stop. Dobré. Teď to vyšplháme. Tady to zabijem, tak nezabijem, no. Nechci se bojovat, tak ho zabijeme. Nech mi prachy. Au, kam ho to kopu. Do piče ho kopu. Udělám sebevraždu. Tak nic no. Vypadní babu. A já jedu. Pane bože, to je pomalý auto. Ještě mi uletí kapota, no, už mi uletěla. No, takhle se najezdí, ty vole. Ale jsme zase na molu, nebo kde to jsme. Teď budeme strážet lidi. A i taky trošku drtím. Uhněte, jako kokotí. To vy neuhnete, to bude lepší. To je slabý auto. To piče, já už mám. No. Haha, policajta se zrazila.
Pereira, Sam. Vai, esse é pro nosso Ariel, é pro nosso Ariel. Eu torci, tem um turco. Oh my god! Vava! Abre a taxa do fundo. Abre. Vá! Nejlepší motorka tohle. Hoši, pokud tohle motorku neznáte, tak jste nuby, protože to je nejlepší a nejznámější motorka ever, vole. Ale nejsilnější. Asi tady v té jehle. Koukněte, jak je krásná. A to se moc jako dobře nezatáčí, jako kdybych pravdu řekl. Wow, to jsem měl štěstí, že zrovna akorát jel. Já jsem, no tak, no piče. Tak já jsem měl štěstí, jakože jel, ale já jsem chtěl se na něm svést. A tak jako přece jenom je lepší jest na motorce, než nějakým skurveným vlaku. Hej, hoši, vy jste nuby, vole. I ten karavan je noob. Jděte na piči! To je nej, vole. Je, vole, nuby. Hele, tady jdou dvě děvky. Aha. Žádka se piču, kozy. Dvě kozy. Doufám, že po mě nejedou, nejedou. A mám 363 korun, to je dostal jako málo lidi. Esko. A jedeme. Do města. Protože to je vesnice piša. Otrávý kozoček. No, já to zničoudí. Tady to město, oh yeah. Tady to město absolutně nenávidím, ty vole. Wow. Ty vole, oh. Ho! Plus 500. Tohle se dají vydělávat prachy. Wow. Ale za to mi musíte dát i like. Za ne. Ne! Fko. Nebo to vyjedeš? Můj bože, díky. To nevyjede už, tohle. Počkej, vyjedu? Nevyjede. Mám jí moc slabou. Je tady ještě někde? Hele, to je pole. Kde je ten most? Aby se mu znova přeskočil. Ne, to není ono. Škoda. Jo, ten je tamhle až. Nástup F-kem. Hodně se rozjedeme. Mňa. Oh yeah. Já půl vašich 500. Hele, vydáme se 10 tisíc, jo? Chválně. Jestli dáme 10 tisíc. 10 litrů, jestli dáme. To je super. Juhu! To je super. Wow! Ale ne, to se mi zrovna nepovedlo.
Ah, non so se è tornato, ma non ho niente. No, non so se c'erano i ciurismi. Oh, perdere. Ma tutti che con te. No. Se le mie profane ero di est. Ascolta, mi torno a volte, no. Perciò mi torno a volte, ne ho visto. Tohle se otočil, má jsem tam za 200 hodin. Wow, dobré. Tak a mě všem. Prosím, držte mi palce, ať se mi to povede. Wow. Ne, ne. Ale jak to? Ono už mi to nejde, další body. Kecáš. Hop. Nejdou, nejdou. Hej, blbý. Ach jo, lidi. No, matko má. Motorka je potopená. Do piče. Já se říkám, jak dostat tvé, já to si radši rovnou restartuju mapu. New game, new game. Rovnou dám new game, no. Nalou natáčím. Ty bylo 12 minut. Aby jsem to nepřetočil. Tak ještě chviličku. Veliko, to nepotřebuju. Ale potřebuju nějaký auto. Například tvoje. Protože tyhle jsou bratrové. Nástup, ty kokoté. Ale skupinka lidí, ty pokázíme. Bože. Ale nevím, jestli jdu proti vlaku. A doufám, že ne. Hele, pohodové. Už bude pro následovat, to je dobrý. Ty jo, ale jsem se hodně zvědavý, kam mi to dovede. Ty koleje. Ale já myslím, že už tady by to mohlo stačit a já to s vámi loučím. Takže čau.